Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych už po druhé přivítala ve studiu pana Petra Robejška. Dobrý den, buďte u nás. Dobrý den. Vy jste politický filozof se spirituálním přesahem. Zní to nesmírně hezky. A já jsem tak jako by teď studovala nad tím, co všechno si pod tím máme představit. Tak já vás znám z vašich vystoupení, ale třeba ne každý to přesná. Vaše, vaše myšlení a, a vaše nastavení, jak, jak byste to přesně definoval? Filosofie. Abych začal asi od, od toho, co to vlastně je filozofie. Filozofie pro, pro, pro moje pojetí je věda o myšlení nebo věda o vědách. To znamená něco, co je, je svým způsobem, tou perspektivou, záběrem nadřazené ostatním vědám. Taky by se dalo říct, že to je něco jako metavěra, to znamená věda, která se dívá na svět a mimo jiné i na ostatní vědy a na dění ve světě, dívá se jaksi z hora a s, a s velkým přesahem. A, a pak je to samozřejmě otázka individuality toho, kterého člověka, který tenhle ten přístup zvolí, a, a, jakou míru, jaké přísady tam ještě přidá, a protože já jsem člověk, který se jako, velmi, velmi hluboce zabývá i tím, co by se nejspíše dalo pojmenovat spiritualita, tak to hraje pro to moje filozofování a velký význam. A svým způsobem, to je jenom napůl legrace, svým způsobem je ta spiritualita a filozofování určitým únikem před bláznivostí světa, zločiností politiky, do pohledu, který to všechno jaksi s nadhledem sice nemůže přehlédnout, ale necítí se ve svých myšlenkách tím tolik ovlivněn, jako když bych zůstal o své prapůvodní kvalifikace politologa, nebo ekonoma, nebo sociálního psychologa. A proto tenhle ten přístup politický filozof. Mhm. Mm ono v podstatě jsou to takové tři aspekty života, které by měly být sloučené v jedno, že každý by takhle měl žít. Nejenom se teda starat o politiku, která je mm. důležitá, protože ovlivňuje mm. naše životy, ale i, i s tím přesahem filozofickým, dokázat být v té rozvaze mm. a uvažovat více o tom, nedívat se na to jednostraně, plus ta spiritualita, která je nám tež tady na zemi, nebo je součástí našeho života, že vlastně všechny ty tři aspekty to je takové jakoby odstupňování hmm. od nějakého nižšího stupně přes střední až ten, dejme tomu, nejvyšší stupeň. Hmm. A všechno bychom měli absol absol absolvovat a s nějakým způsobem i obsahovat v tom našem bytí tady na zemi. Ano, ta možnost tady je, ale uh, já si nemyslím, že můžeme očekávat a chtít a vyžadovat, od každého člověka by ten přístup zvolil, ne proto, že je někdo lepší nebo horší, ale prostě každý máme trošku jiné dispozice, trošku mm -hmm. jiné životní osudy, trošku jiné perspektivy. Ale pro mě je jisté to, že právě ten spirituálně filozofický přesah je něco, co mnozí lidé, myslím si, že velká většina těch, kteří se na nás teď dívají, to vědomě nevěd, nebo nevědomně praktikují ve svém všedním životě. Třeba již jenom tím, že právě něco takového jako duchovno jim pomáhá nezbláznit se v tomhle, mm -hmm. jak už jsem jednou řekl, poblázněném mm -hmm. a zvráceném světě. Mm -hmm. A třeba to tak nenazývají, jak to nazýváme my, ale myslím si, že svým způsobem je to nějaká forma. Uševní hygieny a snahy vyrovnat se s tím, co se děje. Určitě, a možná, jestli teda k tomu můžu říct i svůj pohled, mně připadá, že to je takové vyvážení středu z těch e, nižších světů až po ty vyšší světy. Hmm. Že vlastně, tak jak já vás vnímám, tak vy se snažíte držet se nějakého zdravého středu. Nevy, nevybočujete do extrémů, ať hmm. konspiračních extrémů nebo do jiných destruktivních extrémů. Hmm. Určitě ne, já se snažím být velmi realistický pozorovatel, to, se, to, je vlastně nezbytné v tu chvíli, když člověk má tendenci, má ambici zobecňovat a nabízet řešení, tak je velmi důležité, aby ta jeho výchozí pozice byla přesná, co nejpřesnější, to znamená co nejrealističtější. Takže to je součást mojí, součást mojí metody, součást Mého přístupu. I když na druhou stranu, když se podíváme na tu okřílenou větu, že rozdíl mezi realitou a spikaneckou teorií je půl roku, mm -hmm. která není úplně nepravdivá, mm -hmm. tak to, co jsem právě řekl, to dostává zase trošku to jiný význam. No, nepopírat, ne, to je pra, právě to, ta, ta pluralita, ve které ano. ve skutečnosti žijeme a kterou nám. Ti, kteří nám říkají, co si máme myslet, chtějí mm. zakázat. To, to právě tu ambivalenci, tu, tu podvojnost a protiřečivost mm. naší existence. Mm. S tím plus a minus mm. život a smrt, dobro a zlo, to jsou všechno ty, jsou variace na stejné téma. Určitě. Ono v podstatě realita zase obsahuje určitý střed. Máte minulost, Přesně. současnost, čili realitu a budoucnost. Ano. Takže jsme tak. na toho středu, který je tak nutný. No a my se dneska budeme bavit. O tématu, který je momentálně, já bych řekla za sebe, jedno z nejaktuálnějších témat. Můžeme ho teda spolu otevřít? Ano, já si myslím, že je, když jsem přemýšlel o tom, o čem bychom si mohli povídat, a pak jsme se spolu dohodli a zjistili jsme, že jsme oba mysleli stejným směrem, tak jsem si právě uvědomil, jak to, co se odehrává v tom vnějším světě, v tom světě, který popisujeme ke kterému se volky nevolky musíme počítat, ale ke kterému nepatříme v tom smyslu, že bychom ho podporovali, že bychom s ním souhlasili. V tom světě vnějším se odehrává něco, čemu já říkám virtualizace. Virtualizace, která trošinku zní jako spirituálně. A ve skutečnosti není, ačkoliv virtualizovat znamená znehmotňovat. Já musím říct asi dvě tři téze z, řekněme, z ekonomického hlediska, které tohle to virtualizovat a znehmotňovat vysvětlují. V západní společnosti se naučili definovat štěstí, spokojený život věcmi. Množstvím věcí. A zanechali za sebou. Epochy západního vývoje, ve kterých byly daleko důležitější hodnoty národ, čest, svoboda, oběť. A z nich zůstalo jenom to hmatatelné, finanční a peněžní. A pro průměrné lidi jsou to věci. A ať to přijmou nebo nepřijmou, ať si to přiznají nebo ne, tak fakticita je taková, že většina lidí definuje počtem věcí svoji vlastní spokojenost. A když se věcí nedostává, tak odpovídajícím způsobem negativně reaguje. To je ta jedna téze. Druhá téze je, že současný ekonomický systém západu, a vás tady nebudu zatěžovat ekonomikou, ale je to z tohohle toho hnízda, současný ekonomický systém západu už není schopen generovat dostatečné množství věcí pro všechny. To znamená, ta definice blahobytu, čím více věcí mám, tím blahobytněji se nevede, vede, tím jsem spokojenější. Ta definice už, tu už nelze naplnit. Mm -hmm. A protože si toho vládnoucí elity, u nich často ani nevíme, kdo to je a jak se jmenují. To nejsou ty nominální elity, ale ještě něco nad nimi. I když se dají dobře lokalizovat, to ano. není, to není skutečně... To není žádná spikonecká teorie. Nalezli cestu, jak tenhle ten problém vyřešit? To znamená kontrolovat vlastnictví a blahobyt, soustředit ho ve svých rukou a zároveň odebrat to, co pro většinu lidí, pro 99 lidí ve smyslu dostávám stále víc a stále nové věci, definuje, ten, definuje jejich štěstí a jejich, jejich blahobyt. A ta cesta k tomu, jak tohleto odstanit, je virtualizace. Když se když se podíváme na poslední tak zvláště výrazně to je v poslední tři čtyři roky, tak zjišťujeme, že dochází ke stále více případů, kdy se konkrétní hmatatelné skutečnosti převádějí do virtuální podoby, do internetové podoby, zážitky, návštěvy, peníze. Mm -hmm. Ale i státní instituce, doklady, třeba doklady o tom, kdo vlastní jaký pozemek, osobní doklady, to všechno ztrácí tu hmotnou podobu a nabývá jenom elektronickou podobu. Ta elektronická podoba věcí má tu velkou výhodu, že je velmi levná, že je nekonečně rozmnožovatelná a že tím pádem šetří to hmotné, a kterého se nedostává. Ano, to samozřejmě. Hmm. Šetří to hmotné, kterého se již, jak jsme si řekli, nedostává a sugeruje lidem, tak říkajíc, fejkovou verzi světa a života. V extrémním případě a snadno domyslitelné a představitelné protože tvoje uhlíková stopa je příliš dlouhá, už si svůj příděl vyčerpal, tak do Řecka nepojedeš letos reálně, ale jenom ve 3D brýlích. Virtualizace zážitku, která nikoho nic nestojí, která je v rukou těch, kteří tu virtualizaci provádějí, a zároveň má platnost jenom tak dlouho, dokud ten, kdo kontroluje sítě, chce. To potom začne být zajímavé, když jde třeba o peníze. Co, co se stane s úspor, které budou vlastně jenom elektronickou stopou někde na magnetickém pásku? Patří těm lidem ještě pořád, když, nejsou žádné, když není žádná hotovost? No a to, to je ta situace, ve které virtualizace najednou ztrácí totálně tu vazbu ke spiritualitě, o které jsme mluvili, protože spiritualita je aspoň v mých očích, něco jako duchovní odraz mezilidských vztahů, poměřený hodnotami. Těmi hodnotami, které postrádáme. Národ, čest, svoboda, mír, poctivost a tak dále. To, co opravdu postihuje celou, celou hloubku a paletu života a to a lidství, z toho zůstalo, jak jsme si řekli, zůstalo jenom to hmotné, a teď už ani to hmotné ne, ono zůstalo už jenom jako jakýsi pojem, jako stopa, jako, jako elektronický záchvěv v internetu. A tím pádem je virtualizace neuchopitelnost a zvůle, teda, i ta kontrolovatelnost, a spiritualita je to, co Skomírá, co je zatlačováno do pozadí, to je to, co chybí. To je to zboží, které většina lidí nemá, ale měla by po něm toužit. A, a ta spočívá právě v tom, že se týká hodnotami poměřených nebo na hodnotách, skutečných hodnotách založených mezi lidských vztazích a, a, a jejich různých rozměrech. A, najednou se dostáváme úplně do dvou jiných světů. Do toho světa hmotařského, které, protože už ekonomie nefunguje tak, jak kdysi fungovala, se stává jenom stínem něčeho takového, stínem zážitku, stínem majetku, stínem vlastnictví a toho spirituálního, které, který pro nás může, já si myslím, že i musí představovat východisko z tohohle toho Stechnizovaného a tím pádem zdegenerovaného pojistí života. Vidíte tady možnost, že tahle fáze se zastaví a bude se vracet naspátek? Je to vůbec reální? My, my, víme, my víme, že v, uh, historický vývoj se odehrává velmi často v pohybech kivadla. Uh -huh. A to, to, co třeba, já o tom často mluvím, uh, uh, popisuje pojem konec globalizace, totální internacionalizace výroby, vyrábět tam, kde je nejlevněji, prodávat tam, kde je nejdráže. To je právě to, co jsem před chvilkou řekl, už nefunguje, protože ten extrém už byl dosažen, ten výkyv kivadla byl dosažen. Teď už není jiná cesta, než na druhou stranu. Ale ti, kteří profitují z toho tady, se snaží samozřejmě Minimálně zbrzdit, ne zcela zabránit tomu, aby se to kivadlo vrátilo do toho, čemu bychom my, ostatní normální, průměrní lidé, říkali normalita, kde se s námi počítá, kde hrajeme roli, kde to, co je označováno hodnotami nebo spojováno s těmi hodnotami, o kterých jsem hovořil, rodina, čest, národ. Mír, svoboda a všechno tohle, kde to hraje svoji roli. Takže ten více méně ten výkyv zpátky k lepšímu, naprogramovaný, je jenom otázka, jak se budou a jakými prostředky se budou bránit ti, kteří, ten, kteří chtějí upevnit ten stav, ve kterém žijeme. A jejich hlavní metoda je, to je to, co jsem se pokusil. A to, co, no, to, co v, bo, mám doma, obávám se, že většině lidí ještě není vůbec jasné, zejména mnohým odborníkům, je právě ta, ta virtualizace, která vlastně vede ke znehmotňování všeho a znehodnocování všeho. Právě moje otázka mířila tam, že je nás čím dál více, jestli je vůbec možno se vrátit do původního stavu bez té digitalizace. Z té virtualizace. Hmm. Digitalizace je trochu něco jiného než virtualizace. Digitalizace Ale... je metoda k virtualizaci, řekněme. Bys, tak. To je tomu, no. že kdybychom se vrátili krok naspátek k té digitalizaci, jestli vůbec je možné, když nás je tolik miliard, se vrátit vlastně k papíru, k tuškám, hmm. k evidenci, jak to bývalo dřív, takže to je první otázka. A druhá otázka. Jestli lidé, kteří jsou zvyklé, zvyklí, každý den používat všechny možné technologie, nemyslím jenom mobil, ne. a, a, ale že třeba spousta lidí jede domů a na dálku si zapne zapne prostě topení a, a, a prostě ořeje si třeba i, hmm. i, i, i ty, to, to svoje jídlo na dálku, jestli, jestli lidé budou ochotní se vrátit na zpátek, hmm. třeba jenom k poloviční digitalizaci, k poloviční virtualizaci, jestli, hmm. jestli vůbec bude tam vůle na u tu, lidí? Na tu vůli se jich nikdo neptá, protože ten, to jakým to ten fakt ne, ten fakt jsem právě před chvilkou popsal. Oni jsou objekty něčeho. Ti, kteří si teď využívají na, na požehnání elektronického věku a většinou s, s, s velmi silným podílem infantilní hravosti. No, no, pro mě jsou koloběžky, elektrické koloběžky s tělesněním. A pro ty starší a bohatší je to elektromobilita a všechno to jsou jenom hračky, všechno je to infantilní. Ale lidi a si rádi hrají. Bohužel. No, dobře, ano, jinak si hrají, říkají si ti, kteří vládnou. Ano, a my, to. Už je, my, už jim to, my už, je, z toho vylečíme. Ten, ten, ta, cesta, ta, cesta, domů k, k vypínání a, a, předem dopředem předehřátého bytu, ta se, když se ten, ta tendence, kterou jsem se snažil asi jsem to neudělal dost dramaticky nebo dost realisticky popsat virtualizaci, když se tahle tendence dovede do konce, když se podaří, tak to znamená, že celou tu dobu, co si ten člověk myslí, že jede domů a, a zahřívá si byt, otevírá ledničku a, a pouští televizi, a, a, že, že to nebude nic jiného, než že bude jen na, na tom samém místě v nějaké malé celé. Ve velkém mraveništi 15-minutových měst a to všechno bude jenom 3D pohled. Jeho cesta domů, jeho práce někde, jeho pohybování, jeho sny, jeho realita, ve které domněle žije. A to si ti, kteří si ještě dneska mohou takhle hrát, neradi uvědomují, ale posléze. Se tomu nevyhnou, uvědomit si tu tendenci. To, co dneska zažíváme, i to, co jste popsala, jsou technické vymoženosti, které se ještě pohybují v tradici toho, jak technika fungovala pro lidi. To znamená prospěch, pomáhat, usnadňovat. Přičemž něco jako tu, tu skutečnou hodnotu toho, že si než dojedu domů, tak si nechám uvařit vajíčka pomocí elektronického, elektronického otroka, to jistě nevyváží ten závažnost toho, co zažíval sedlák, který přišel do vymrzlé chalupy a obstarával si nějakou formou topení a pak přišlo něco, co to zahřátí jeho bytu usnadnilo. To, co teď zažíváme v těchto ano. hračičkovitých ornamentech, je ve skutečnosti v mnoha rozměrech, ale ten jeden je asi pro naše diváky nejsrozumitelnější. To jsou, to jsou legrácky, to jsou důvody, které vlastně mají ještě opravňovat to, že technika nám pořád ještě slouží. To je něco, čeho se můžeme bez problémů zříct si. Ten, tím spíše, že se musíme ptát, a tak on šed, to mi ušetří čas. A co s ním udělám? Já tu odpověď na to, co s tím časem udělám, nevím, ať už, ať už mám doma Alexu, nebo nemám doma Alexu, protože jsem vyprázněný tím, že žiju vlastně jenom pro zhromažďování věcí. Mm -hmm. pro konce. To znamená, tam tam se ta otázka takhle nestaví, jestli budou chtít nebo nebudou chtít. Někteří to pochopí dřív, někteří později, někteří budou chtít, někteří se tomu vzepřou, ale ta tendence a mocnosti, které za tímhletím směrem vývoje stojí a které se ho snaží prosadit, ty se nedají přehlídnout, ty se nedají jen tak zatlačit, ty, ty se neptají těch, kteří... Jsou zatím objekty jejich dobrodinosti, tím, že dostávají tyhle technické hračky, jestli to chtějí nebo nechtějí, ale mají svoji agendu. A ta agenda vede nakonec k tomu, že ti, kteří dneska ještě si užívají tyhle pochybené rozkavosti platit prstínkem a všechny tyhle hlouposti se dostanou do situace, kdy se jich vůbec nikdo nebude ptát chceš nebo nechceš. To znamená, tady jde jenom o to, aby se bohužel konzumistickou demencí, o které já s oblibou ač neradostně hovořím, hloupnutím lidí, kterým se vede příliš dobře, to bych asi takhle bych to asi definoval, že tahle ta konzumistická demence brání větší části populace, aby pochopila to, co se opravdu děje. A od toho, aby aspoň někteří měli šanci to pochopit a ti, kteří to pochopí, aby to mohli říct dál, jsme tady my. A o nic jiného se nesnažíme a můžeme doufat, a já jsem v tomto ohledu optimistický, můžeme doufat, že se v tohle nedobě probudí dostatečné množství populace, která řekne tohle nechceme a my se rádi se zřekneme těch hraček. A ten váš argument na začátku, 11 moc miliard a vyřeší to jenom digitalizace s tím, to je, to je jenom. To, to, to je to argument, účelá, to je tím lépe, tím to je mi, o to, je mi to milejší, pak můžu být úplně otevřený. To je manipulativní argument. To je manipulativní argument stejně jako klimatická změna to je něco, co má lidem namluvit určitou motivační strukturu, pokud možno špatné svědomí, anebo něco, na co se těší, anebo něco, co je na stolik země přelidněna, eh, něco, co zabraňuje tomu, abychom odmítli tyhle ty, eh, technologické hrádky. Existují studie, o kterých samozřejmě mainstream ne, ne, neinformuje, které ukazují, že země, které uživí mnohonásobně více lidí, než ty, těch pár hmm. miliard, které teď existují. To všechno je, je jenom otázka toho, chtít se dozvědět hmm. a kriticky myslet. Vy to děláte a doufám, že budete mít okolo sebe hodně přátel nebo získáte další, kteří to budou dělat taky a o to dříve se dovíme a o to dříve zvítězíme. Slyším tady ještě o jednom aspektu, který, s kterým se počítá, a sice to je ten generační aspekt, že vlastně naše generace, které ještě pamatují staré časy, dejme tomu komunismu, nebo časy, kdy ještě bylo relativně nuzně, jako že jsme nežili v blahobytu, že jsme žili tak nějak z ruky do pusy, mm -hmm. tak, tak vlastně ty generace odchází a zůstanou generace, které, které jsou už zvyklí. Na, na konzum, na, na, na blahobyt. A ono se s tím taky tak trošku počítá, že ti už nevědí, jak to bylo se dávno, nebo jak to bylo dřív, před 60, 70 lety. Takže to je další argument, který, kterým, ta, které, kterým vlády argumentují, že, že počítají s tím, že vlastně ty generace, které ještě pamatují, že to bylo jinak, že to bylo o, o, o vztazích, že to bylo právě o té cti. O té, hmm. té narovnanosti hmm. charakteru, tak oni počítají s tím, že, že ty nové generace už to v sobě tak nějak nemají zakódované. Každý člověk to má v sobě geneticky zakódované. Teď jde jenom o to, to aby, aby ty, aby ty, ty, ty potenciály aktivoval. Hmm. My, jsme, my, jsme, my jsme bytosti, které samozřejmě vědí, co to je dobro, co to je zlo. My jsme bytosti, které vědí, co to je oběť, co to je co to je láska, co to je mír, a jenom se, se zatím podařilo, a to je tak konzumistická demence, která ovšem je jenom funkce nadbytku. V tu chvíli, když nebude nadbytek, když začne ten nadbytek ubývat, mm -hmm. tak v tu chvíli se lidé začnou provouzet i v tomhle smyslu, že najednou objeví rozměry solidarity, spolupráce, pomoci, sousedství, věci, které teď nehrají žádnou roli, protože si všechno elektronicky obstarám. A člověk je, a tak dlouho přežil v evolučním, pod evolučním tlakem, je bytost taková, která se umí velmi dobře přizpůsobit. Samozřejmě se snáze přizpůsobujeme na to lepší. Ale když není, když není, když není výhybky, tak se, tak se najednou přizpůsobíme na to horší. Robinson Crusoe, se z tehdejšího stavu civilizace dostal do, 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 do primitivní společnosti a uměl si s tím poradit. Najednou to věděl, ačkoliv to byl prostě obchodník, který fungoval spíše úplně na jiné úrovni. To, to, není, to, to pro mě neznám, není žádná zábrana v tom, aby se společnost změnila tím, že si připomene to, co kdysi uměla a to, co bylo důležité. A máte samozřejmě pravdu, že sdělitelnost, Zkušenosti z generace na generaci je těžká, často je to pro mě, a jistě pro vás taky, a vlastně pro každého silně frustrující vidět, s jakou, s jakou zabedněností jdou lidé, teď nechci jít přímo na porážku, ale do záhuby, s jakou nepochybnou důvěrou v ty tam nahoře s sebou nechají sloumat intelektuálně, ale i fyzicky. A jako spousta generací před námi si i ta naše musí říct ano, asi to musí svojí formou zažít. A z téhle té desiluze se vyvine opět to, že se vrátí na zem a v, tom, v, ten, v té dané situaci, v tom daném vývojovém stádiu začnou operovat v novém prostředí, které je daleko nepohodlnější, tak to jistě bude, než to, na které byli zvyklí, do kterého se narodili. A těm, kteří se narodili do, tak říkají, ze zlatou žičkou v ústech nebo do, do blahobytu milující rodiny, pro ně to bude velmi těžké, ale každý to dokáže. A ten, kdo to nedokáže, tak to nepřežije. To je pravda, ano. Ale to je, i to je evoluční proces. Ale já si myslím, že pokud teď jsme v tom, v tom už nějakých těch dalších 15-20 let dopředu, že pokud se tohle nahradí jinými hodnotami, tak se každý rád přizpůsobí. Hodnotami, jako jak jste říkal, lidství, mm -hmm. společenství, komunita lidí, že, že vlastně jim ta materie ani tak nemusí chybět pokud no se to nahradí vyššími hodnotami. A spiritualita? Určitě Uči, nakonec, jako vrchol všeho, nebo pozadí, řekněme, společný jmenovatel, to už je jednak to budeme jmenovat. Já si myslím, že lidem vždycky přijde za těžko smířit se s horším stavem, ale ta přizpůsobivost našeho druhu je taková, že i teď v tom horším stavu najednou zjistíme, ano, to je nový normál, a v něm musíme, a vůči němu musíme hodnotit to, co je dobré, co je lepší a co je horší. A my se tím pádem úplně jinak, než se mysleli ještě před pěti lety nebo šesti lety. A, ale tuhle tu přizpůsobivost máme, protože a, jinak by náš druh nepřežil ta, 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 ta statisíceletí mm -hmm. svojí existence a nedosáhl až, až, až tu situaci sem, nebo ten tu, ten, ten, ten vývoj nedotahl až sem. Faktem je, že a, to, co se to si můžeme už říct teď, a většina z našich diváků to samozřejmě ví, je, že blahobyt lidem nedělá dobře. Ne. Když se nám vede dobře, dobře, tak ne. Ne, že bychom přímo hloupli, ale chováme se hloupě. A hloupě se chová dneska pořád ještě většina národa. A je jenom otázka, řekněme, stresujících zážitků, které působí jako tak říkajíc, nějaká zmoudřující pilulka i na ty největší tubce, kteří si myslí, že tak jak to dneska je, to bude pořád, nebo pokud možno ještě lépe, a kteří najednou zjistí, že potřebují lidi okolo sebe, mm -hmm. že se musí mít možnost obrátit na člověka, mm -hmm. že nestačí zavolat a něco napsat a ono se to už stane, ale že budou muset s někým mluvit, že budou muset sami něco dělat jiného navíc, co si, na co dříve nebyli zvyklí, co si prostě kupovali, nebo co jim připadlo jen tak. A to je, ta, to, je to schytření v nouzi. Zná, ta, ta hloupost není něco, co je e, lidstvu vrozené, nejbrž je situativně podmíná. Podmíná tím, že se lidem vede příliš dlouho, příliš dobře. A ten, já připomínám znovu ten začátek, to příliš dlouho, příliš dobře teďko končí objektivně. To není, že by nám to někdo chtěl vzít ve smyslu e, teď to už nebudou, nýbrž už to nebude, ten systém už nebude takhle fungovat. Ten systém už není schopen produkovat dostatek blahobytu pro ty, pro které produkoval dostatek blahobytu do dneška. A ti, kteří v tomto systému vládnou, kteří rozhodují, se logicky, abych to na jejich místě udělal zrovna tak, rozhodli proto, že oni zůstanou tam, kde jsou a přivlastní si to, co dosud vlastní ta většina ostatních teď ta většina musí být konfrontována, konfrontována se skutečností, že nikdy tomu vlastně neměli věřit, a je divné, že tomu věří. Konfrontována se poznáním, že ti nahoře nechtějí moje dobro. V žádném ohledu. A chtějí jenom jeho vlastní dobro. A ten, kdo má trošku sebereflexe z těch, kteří tuhletu šokující zkušenost dělají, si uvědomí, já bych na jejich místě nedělal nic jiného. Ale nejsem na jejich místě, proto se musím přizpůsobit té situaci, ve které jsme. A v této situaci musím jednat jinak, abych udržel aspoň zlomek toho, co jsem měl do posud a to musím používat jiné metody. Tamhle jsem viděl tohle, tamhle, tamhle, jsou lidi, kteří to dělají takhle. Slyšel jsem tohleto, a paní Šorfová, vyprávějí tak a tak, tohle to dělejte, zkusíme to dělat takhle. A najednou objeví, že za úplně jiných podmínek, s úplně jiným, slabším výsledkem než do posud, ve společnosti, která se jejíž podmínky života se zhoršily, zažívá štěstí, a najednou i zažívá to ty hodnoty, které předtím neznal a zapomněl. Právě to, jako něco jako solidarita, láska, obětavost, hrdinství, národ. To je to, co, co pro, pro, ty, pro ty hlupáčky, kteří dneska posedávají v kavárnách a, a, a vylepšují svět, s přičemž platit to mají vždycky ti ostatní, pro ty hlupáčky dneska nehrá žádnou roli. I pro ně to bude hrát roli. Tak zní otázka, jestli ten přerod společnosti se bude dít od spoda a, anebo od zhora zvlád, to těžko, asi těžko, Než se bude konstrukcí nebo destrukcí, čili konstruktivně ze spoda by to vypadalo tak, že lidi se začnou probouzet a budou chtít jiné hodnoty. Budou chtít přežít. Budou chtít přežít jakž tak, jakž tak slušně po té, co zjistí, že tak jak dobře bylo, už nebude, tak se po krátké depresivní fázi rozhodnou žít dál a hledat v, tom, v té nové situaci, co možná, co možná optimum. Od řešení očekávat nemůžeme, protože ti nahoře řešení nechtějí. Oni chtějí, aby všechno zůstalo tak, jak je. A z toho pro ně jenom plyne to, že teď musí zacházet s těmi tam dole ostřej než do posud. Že? To, už jsem to několikrát opakoval, tak už to opakovat nebudu. Ale to znamená, to ta, ta změna může přijít jenom z dola a ta, ta nepřijde značení, nadšení, z poznání, z hlubokých úvah. Ta přijde z každodenní zkušenosti. To je ten, ten nejlepší učitel, který právě té spící většině sdělí, když neuděláš to a to, co dělají tady tyhle ty vedle, tak nebudeš mít ani to, co oni mají, tak si vyber. A příkladnost užitečných řešení v nouzové situaci a její rozšiřování je, je, je příslovečná. To je něco, co se ta, ta nápodoba, nápodobu umíme. My umíme nejenom v tom, že teď se nosí široké kalhoty a předtím se nosili úzké a všichni nosí široké kalhoty. My umíme i v tom, že vidíme, jak se ostatní postarají o své děti. Mm -hmm. Jak se ostatní postarají o to, aby měli střechu nad hlavou. V situaci, která je mnohem nepříjemnější a nepříznivější než byla včera. Vidí to, reagují na to tak, že se snaží napodobit ty, kteří jsou úspěšní. Do jaké, míry se, do jaké míry, se musí zhroutit starý systém, čili kapitalistický systém? Do jaké míry to musí být destruktivní? Jak, jak vy to vidíte, jak to očekáváte? Já, já si, si přeji, což jako je celkem nesajímavé, při, tváří všeho míra, ale zároveň si myslím, že je i nejpravděpodobnější, že to bude konstruktivní změna. Že ten, že, samozřejmě si uměl vymalovat, co to znamená revoluční zina, co to znamená vzpoura a všechny tyhle ty, ty, ty různé scénáře, ale já si myslím, že právě to, jak, jak si způsobem je, je užitečné, že velká většina lidí je přihlouplá konzumem, ještě pořád, a tu, tu hloupost ztrácí po částech a to, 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 to tomu procesu dodává právě určitou kontinuitu Pozvolnost, konstruktivnost a stabilitu, tím, že to není ze dne na den a, a vede to spíše pomocí v průběhu nějakých procesů učení a nápodoby, a to vede k tomu, že se lidé přidávají k těm, kteří našli nebo se domnívají, že našli úspěšná řešení. Takže já si myslím, že ten proces bude, bude konstruktivní, nebude destruktivní a, a že bude, že bude, že bude pomalý a v každém případě jenom ze spoda, z Kdybychom teď zvážili určitý spirituální přesah, tak už staří májové nazvali tento věk, že, že se vlastně zrodí nový zlatý věk, že vlastně civilizaci se začne zase dařit. Mhm. Ale za předpokladu, že lidé se otevřou spirituálnímu přesahu právě života na zemi. Hmm. To znamená, že budou vnímat život nejenom z pohledu materie, ale ještě z pohledu duševna a duchovna. Je tady teda šance vlastně i v určitý spirituální probuzení lidí? Z probouzení. To Pro... je transformační probouzení. My o tom vlastně celou dobu... Co okolo toho točíme a vlastně o tom, tak. O tom, o tom mluvíme? Já upřímně řečeno jsem příliš realista na to, abych jakkoliv je nechci spochybňovat, se spoléhal na mytologii a předpovědi. To může být pravda, nemusí, já k tomu nemám prostě žádný názor, ale určitě ne ten, který znamená, ano, bylo psáno a tak to bude. A předpovědi dobré nebo špatné se nutně musí splnit. Já spolehám spíše na to, co je uchopitelné a hmatatelné. Ta, ta, Tyhle ty, ty dva, dva pojmy jsou hrozně důležité pro moje, pro moje uvažování ohledně, té, ohledně spirituality, protože my jsme si už tady trošku rozebrali a naznačili, že ona virtualizace zrovna tak znehmotňuje věci a spiritualita pracuje s nehmotnými věci, s myšlenkami, s mm -hmm. představami. Jenomže na rozdíl od té virtualizace, která se odvíjí čistě od ekonomické nutnosti, nebo mocensko-ekonomické nutnosti, ta spiritualita se odvíjí zrovna tak od reality, ale od reality, která je každodenně žitá. Ten spiritualita nemá smysl tím, že někde nějaký šaman zažívá extáze o požití určitých tabáků. To, je, co jsou výjimky a spíše vlastně etnografická studia. To pro, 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 moje úvahy nehraje vlastně vůbec rozhodující roli. Rozhodující role je, je, spiritualita jako zážitky všelidských hodnot, o kterých jsme tady už hovořili. Národ, láska, spolupráce, solidarita. Rodina, hodnot, které jsou svrchovaně hmotné nebo odráží se ve hmotném, a to, že o, nich, že o nich uvažujeme jako o něčem, podle čeho se chceme řídit, čemu chceme sloužit, tak provádíme spirituální cvičení. Aspoň v mém pohledu to takhle to je. To je spiritualita, která má svoje zakotvení v reálném životě, aby jsme zůstali v tom. Digitálním analogové společnosti, ve které lidé zažívají svoje každodenní všednosti, svoje snahy, selhání a úspěchy a přemýšlejí o nich a zkouší zobecňovat to, co zažívají v tom hmotném světě pro, svoje, pro svůj duchovní rozvoj. A v tomto smyslu je spiritualita jednak nezničitelná a hlavně naprosto nezbytný předpoklad pro to, aby ta společenská obnova aby se opravdu povedla, aby se uskutečnila. A zároveň, to je, ten, to je ten paradox toho plus a minus, o čem jsme mluvili na začátku, zároveň ji nejvíce vyprovokuje to slova vynutí, protože lidé si radši objednávají, věci a říkají to chci a to chci a to chci, než aby si je zasloužili. To znamená, tuto spiritualitu, toto to, to duchovní učení a zažívání vynucuje nouze. Vynucuje neuspokojivý současný stav. Spiritualita zaniká v nirváně konzumismu. Ale její, její velká hodina je... Její rozhodující význam, její návrat je, je datován v situace nouze, ve které přesto neházím flintu do žita a snažím se něco dělat v můj a v ostatních prospěch. Něco konkrétního v konkrétní situaci a nestrnout jenom v tom v docela drastickém, pro moje pojmy aspoň obraze... Eh, eh, eh drogami A obrázky omámeného, omámené bytosti se 3D brýlemi na nose. Čili, když bychom to shrnuli do jedné věty, dalo by se říct návrat lidství, lidskosti, přirozenosti, návrat k sobě, k tomu vlastně původním hodnotám člověka, no, tak, jako, Ano, samozřejmě, to jsou, abych dokonce řekl, ač vám nechci nějak podkuřovat, cesty k sobě. To, jsou, to, jsou ty, to, jsou ty, to je ta cesta k sobě. Vlastně, nevím vlastně, jakou koncepci, jaký filozofický základ vaše práce má, ale ve skutečnosti nejde, no, no, nejde o nic jiného než v tomhletom zhmotnělém světě, který jehož dominance hmotařství právě končí a, a většina lidí ztrácí s tím, jakým ubývají věci a perspektiva dalších věcí, ztrácí naději a zoufá si tak v tomto světě lidem ukázat to, co je podstatné a způsob, cestu, jak se k tomu dostat a tím volky nevolky zlepšit svět i pro Mhm. Já bych chtěla ještě říct jednu malou osobní zkušenost k té spiritualitě, že vůbec jsem nemyslela na šamany. Myslela jsem na to, že třeba já sama jsem zažila kolikrát, že jak, jak jsem, nebo když jsem se hodně zaobírala spiritualismem, tak jsem automaticky se cítila lehčeji, měla jsem vyšší vibrace a automaticky jsem neměla vůbec potřebu se jakkoliv konzumně uspokojovat. Hmm. To znamená, že vlastně ta hmota pro mě v ten moment nebyla důležitější hmm. než uh, duševno a možná duchovno. A když jsem si procházela fázi, kdy jsem se stala matkou, takže jsem se daleko víc starala teda o, o to pozemské, o to, o to hmotné, tak uh, ty potřeby tam jakoby se uh, začaly realizovat nebo začaly mít daleko silnější slovo než když jsem vybračně, když to teď řeknu naším slovníkem, když jsem vybračně byla na tom trochu jinde a jinak. Čili ten spirit jako takový, když nabere sílu na planetě v lidství, v lidskosti, tak on vlastně člověku pomůže se chvilku, nebo vůbec nejlépe na pořád, se. Zvednout mm. nad tu hmotu a brát ji jenom jako součást našeho života tady na planetě, protože mezi lidské vztahy, to lidství je nejdůležitější. Mm. A vlastně citlivě a bezbůlesně nás může odpoutat od, té, od, tom za, od toho zajetí ve hmotě, od, od toho. Já to beru jako, že jsme tady otroky té hmoty, že hmm. nás vlastně nejenom systém nutí být otroky hmoty. Od rána do večera jenom řešit buď jídlo nebo prostě peníze, hmm. ale že teda my můžeme i takovýmhle způsobem, nebo nám může být pomoženo i tímhle způsobem, se trochu odpoutat od toho zajetí ve hmotě. Filozofovat více. Hmm. Prostě že i vlastně tím probouzením toho, toho ducha my se automaticky budeme odpojovat od toho zajetí ve hmotě. Hmota je opravdu jenom součástí našeho bytí. Není, není na prvním místě. Já si myslím, co já já myslím, myslím že poslední. to... to, to Víte, kam ty míříš? Určitě jo. Já bych to řekl jenom trošku jinými slovy. A sice, že, ten, že z, z hmoty uděláme na místo bůžka který, který, která, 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 která hmota představuje pro většinu lidí, z ní uděláme nástroj. A, a, to znamená, tím se nestáváme podřízení, závislí, nebož dominujeme, určujeme. No. To se dá převést do spousty věcí pro ty, my jsme tady hodně o technice, pro, pro ty, které, kteří mají tuhle perspektivu, jenom taková poznámka nebo inspirace. Uvědomme si, jakou změnu prodělala technika, to znamená vývoje, inovace. A zkuste si sami přemýšlet, kdy přestala technika, technické novinky sloužit lidem a kdy se začala lidi zotročovat. A my jsme teď uprostřed, nebo řekněme, prvních krocích mm -hmm. zotročování mm -hmm. lidí technikou. Ano. A to se musí zastavit, to je slepá ulička. A když se, když se neotočíme a nepůjdeme zpátky a nebudeme dominovat technice, tak nám není pomoci. Děkujeme. Velmi potěšení. Nám tež a. Budeme se těšit na pokračování, protože máme teprve před sebou vizi, jak zhruba by se to mělo dít mm. konkrétně. Tak budeme se těšit. Možná bychom mohli vybídnout naše posluchače, až, až, až se to trošku sedne, to, ten náš rozhovor v jejich myslích, že bychom třeba udělali nějaký další díl někdy za nějakou dobu. Jenom s otázkami Výborně. z rady. Ano. Jestli to. Otázky set, a třeba setká... i nějaký vlastní návrh. Nebo tak, no, jestli mm -hmm. se to setká s pozitivní rezonancí, tak by to možná byla docela dobrá varianta. Výborně. Moc vám děkujeme. Já vám děkuji. Nashledanou.